Zdarec. Chcete zpívat do těžkého doprovodu? Musíte ten doprovod nejdřív perfektně umět. When sky blue gets dark enough to see the colors of the city lights, the trail of ruby red and diamond white hits her like a sunrise. She comes and goes and comes and goes like no one cares. Píseň. Dobře umět doprovod znamená samozřejmě ho cvičit s metronomem, nejlépe začít trošku pomalejším tempem a tak dále. A zdůraznil bych jednu hodně důležitou věc. Musím být schopnej nohou a celým tělem vnímat metrům. To znamená doby. 1, 2. Takže tohle si pohlídejte, abyste tohle uměli. Případně můžete si to ověřit tím, že u toho třeba zkoušíte mluvit a zároveň hrát. Takže dneska nám nasněžilo, zamrzlo to, tak jsem vzal koště a zametl to. Yeah. No, něco takového. Cvičte.